Nazdar lidi, já vás vítám u dnešního videa, je to tady. Dneska si konečně vyhlásíme vítěze naší první soutěže, která proběhla ve spolupráci se společností GAT Autochemie. Jen vás poprosím o jednu věc, nevypínejte video hned po vyhlášení, vydržte ještě tak minutku, protože tam pro vás mám pro všechny jedno velké překvapení. Za mnou můžete vidět novou Audi A5, na kterou se mrkneme příští týden v testu a dneska nám bude sloužit jako taková losovací asistentka. Tak jdem na to. Než se ale pustíme do samotného vyhlašování, tak si jenom zrekapitulujeme, o co vlastně šlo. Soutěž jsme vyhlásili ve spolupráci se společností GAT Autochemie, což je výrobce prémiové německé autochemie pro automobily. Vyrábějí přípravky pro udržování palivových soustav, jak benzínu, tak dieselu, tak LPGček, dělají pro motorky, traktory, auta, lodě, zkrátka do všeho. Vyrábí taky aditiva do olejů, čističe klimatizací, čističe DPF filtru, zkrátka přípravky, které prodlouží život vašemu autu. Ve spolupráci s GAT jsme právě připravili dva balíčky, jeden pro benzínové motory, jeden pro dieselové motory. Vám stačilo do komentářů pod poslední video napsat jenom diesel anebo benzín a tím jste se dostali vlastně až do finále slosování o tyhle dva balíčky. Navíc vám těmhle balíčkům ještě přidám já za sebe takovej malej Hrubisův mystery box, ve kterém budete mít schovaný nějaký překvapení a osobně vám to doručím. Takže věřím, že se to všem bude líbit a teď už jdeme konečně na ty vítěze. Pro výběr výherce jsem použil aplikaci Losovátor, která je přímo od Microsoftu, takže si myslím, že o nějaké podplácení nebo podvádění se asi nedá mluvit. Je to prostě aplikace, která je dostupná pro každý Windowsový počítač, klasicky v App Store. Prostě si tam zvolíte nějaký seznam lidí, nacvakáte výherce a pak už dáte jenom losovat. Je to takhle strašně jednoduchý. Tady můžete vidět všechny lidi, kteří hlasovali. Jsou to přímo usery z jejich YouTube. A začneme u benzínu. Není to asi o žádný preferenci, jenom ta A5 je benzínová, tak prostě začneme s benzínem. Takže jdeme na to, virbl, tram, tada, a výhercem se stává uživatel s nickem Frosty. No, Frosty, gratuluju, seš výherce balíčku pro benzínový motor a teďka se v rychlosti ještě mrkneme na výherce pro dieselový motor. Takže zase postup stejný, jsou tady vypsaný všichni uživatelé, kteří jakýmkoliv způsobem komentovali, že by chtěli dieselový balíček a nebudeme to zbytečně natahovat. Jdeme na to, výhercem balíčku od společnosti GAT pro dieselový motory se stává tram, tadadá, Luboš Hladký. Tak jo, kluci, gratuluju, kluci nebo holky, nevím, jak chcete, gratuluju k výhře. Tak jo, máme to za sebou, výhercím gratuluju a teďka tady máme to slibované překvapení. Se společností GAT Autochemie jsme se totiž dohodli, že pro všechny připravíme slevu, to je ve výši 10% a do vaší objednávky pro to, abyste ji získali, stačí jediný, napsat kód HRUBIS10. Všechny informace máte dole pod videem, takže kdybyste si v něčem nebyli jistý, tak se mrkněte. Myslím si, že je to super nápad na dárek, nebo i pro vás, nebo jestli si chcete třeba předčasně vyřešit Vánoce. Jenom pozor, slevový kód platí jenom jeden měsíc, takže neváhejte, pokud ho chcete, pokud o to stojíte, nakupujte co nejrychlejc, stojí to za to. Tak a poslední informace pro výherce. Napište mi sem dolů pod video komentář a nějaký kontakt na vás, ať se s váma můžu spojit a domluvíme předání výhry. Prosím vás jenom, napište to do týdne od tohle z toho vyhlášení. Pokud se do týdne neozvete, vylosuju někoho jiného. Tak jo lidi, tohle ode mě bude dneska všecko. Tohle byla naše první soutěž. Doufám, že se vám líbila, určitě není poslední. No a zatím se mějte. Budu se těšit na výherce. Čau.